pozvánku na narozeninovou party časopisu Inflow. Jedná se o akci roku a proto jsme se rozhodli tuto opakovatelnou událost zpřístupnit budoucím generacím. Vstupenkou na tuto akci je pár bílých ponožek, které nutně potřebují vyprat. Proto tam půjdeme, natočíme a zjistíme, co se s těmito ponožkami bude dít. Jdeme tedy najít špinavé ponožky. To by myslím šlo. Nyní si ukážeme, jak se tady lidé baví. Chemie je prostě falešná, fyzika je falešná, matematika taková falešná. A proč ne? Zavádíte do úplně matematika, to je konstrukt celé, to je matematika neexistuje. Party zatím probíhá zdárně. Přeje se. Tak já přeju Inflow, aby samozřejmě dále vycházely krásné, přebylo na HD. Cože? Aby Inflow dále vycházely krásné přílohy in HD. Ještě jednou. Aby Inflow dále vycházely krásné přílohy. Přidává se dort. Je to dort, do kterého se dal cukr, korka, vejce, čokoládová polova, zelená polova, modrá polova, bílá polova. Napsalo se na něj nápis a my ho teďka předáme. Ano, stoj, stýháde. Krtí se imaginární ročenka. Ročenka 2010. Takže dámy a pánové, dovolíme si pokřtít ročenku. Sice nemáme s toho nic společného, ale všechno to určitě ne. Za vás za čtenáře. Pojďme. Došlo k jmenování nové šéfredaktorky časopisu Inflow. A novou šéfredaktorkou Inflow se stává... Rodinou, můžu to říct? Ano, řekni, tak potře. Je to Gábina. Gábino, pojď za námi. Záhadu ponožek jsme zatím stále nevyřešili. Proto se jdeme zeptat davu. Víte, co se bude dít s bílými ponožkami? Máš ponětí, co se tady bude dít s těma ponožkama? Víš, co se tady bude dít s těma ponožkama? No, já k tomuto podniku chovám určitou přízeň. Takže toho hosta jsme tady, protože si myslíme, že má skvělou atmosféru. Proč jsme si měli brát špinavé ponožky? Ano, špinavé ponožky jste si měli brát proto, protože byste si je tady vybrali. Protože jak vidíte, tak jsou tady čkačky. A pointa je v tom, že ta mafie se
vloubí s tím inflow a společně vyperou špinavé prádlo, které potom bude čisté a bude to čisté. Můžeme tam někoho nadspat? Evu Ginterovou. Můžeš. Já jsem pro, abychom tam nadspali Evu Ginterovou. Ona se tam vejde. Tak to chce ale nemůže. Ne, to chce Evu Ginterovou. Já jdu sehnat. Asi ne, ale... Proč chce si pro mě ponožek, bude brát Eva Ginterová? Záhadu měli ponožek, jsme konečně vyřešili, ponožky jsou vybrané a ty můžeme mít klid.